Poprvé se projedeme po kladenské vlečce Huti Koněv. Podíváme se na trendy vlakových interiérů. Zabrala jsem si rádio a můžu jet. A virtuálně nahlédneme na stanoviště strojvedoucích. Pořizuje se standardně minimálně 8 snímků. Hezký dobrý den, já vás vítám u dalšího videomagazínu Pozor vlak a určitě si říkáte, co se to za mnou odehrává, ale to už vám prozradí Jura. Hele, já když jsem byl malý, mně se často zdávalo o Gulliverovi, to je ten obrovský chlapík, a o zemi Liliputu, to je tady ta malinká zemička. Ovšem, my jsme v Praze na Petřinách, je polovina listopadu a tady se otevírá jedna úžasná, ale opravdu úžasná věc, Lucie. Otevírá se zde Dům vláčků, kde najdete stovky železničních modelů. Můžete si vyzkoušet hodně věcí, ale co já vám budu vyprávět, na to se podívejte vy v první reportáži. Tak jak tam představit Dům vláčků? Trvalo nám to tady 2 roky, než jsme to dokončili všechno. Chtěli jsme to otevřít dřív teda, ale všechno trvalo dlouho. Stálo nás to hodně úsilí, hodně peněz a hodně nervů teda, upřímně řečeno. Takže věřím tomu, že se to lidem bude líbit, že to úsilí za to stálo. Přímo u metra Petřiny v obchodním centru vyrostla na ploše 1500 metrů čtverečních nádherná expozice zatím 6 modelových kolejišť v různých velikostech a také muzeum železničních modelů z produkce bývalé Německé demokratické republiky. Ale projdeme si všechno hezky po pořadě. Hned u vstupu čeká návštěvníky kolejiště ve velikosti N, měřítku 1:160. Je to kolejiště Negrelliho viaduktu, dosahuje celkové délky přes 7 metrů. Je to kolejiště, které věrně zobrazuje realitu. A to realitu z roku 2013. Opravdu. Každý detail, který najdete na skutečném Negrelliho viaduktu, který je mimochodem po Karlově mostě druhým nejstarším pražským mostem přes Vltavu, najdete i na modelu. Můžete si tak dopodrobna prohlédnout 67 budov, 115 figurek, 184 vozidel a 118 lamp. Mimochodem, tenisový turnaj na Štvanici sleduje 3364 diváků a to vše je doplněno 20 vlaky, které se prohání po 2 kolejích. A teď se přesuneme k hlavnímu kolejišti Domu vláčků ve velikosti H0, které zaujímá plochu 29 metrů čtverečních. To zobrazuje provoz současných železnic, převážně teda Českých drah. Je to krajina smyšlená. Toto kolejiště neodpovídá žádné konkrétní předloze. Je to kolejiště, který je zasazeno do takové pohodové letní krajiny. A jak už to tak bývá, kdo se pozorně bude dívat, objeví ku příkladu opilé opice cirkusu Podobecky, tučňáky, co čekají na svou porci zmrzliny, policisty, kteří zastavili zloděje kovu a další nečekané životní situace. Zprovoznění kolejiště, které má celkem 32 metrů, zabralo nejvíce času, jak ukazuje dokument Domu vláčků. Tak tohle je naše kolejiště ve velikosti H0 a tady je i Jarda Eichler, který ho zapojuje a zprovozňuje. Na kolejiště jsme náležitě hrdí a na Jardu proto ho máme, řekněme, slabost. Tak či tak se právě on nejlépe vyzná ve změti kabelů, přestavníků, přepínačů a dalších cvakajících a blikajících a možná i nebezpečných věcí. Kolejiště bude plně digitalizováno. V provozu tady na jednokolejce má být v každém směru nasazeno asi 15 párů vláčků. A kdo si myslí, že digitál znamená i výraznou úsporu drátů, dost se plete. Nesmíme zapomínat ani na osvětlení domečků, návěstidla, pohyblivé věcičky, přestavující se výhybky nebo svítící autíčka. Je toho zkrátka dost. Zpět do současnosti.
O pár metrů dál se nachází zahradní železnice o velikosti G, která má celkem 4 samostatné okruhy. Toto kolejiště bylo koncipováno v podstatě jako provizorium, ale všem se zalíbilo natolik, že jsme usoudili, že kolejiště necháme. Zabírá plochu přibližně 60 metrů čtverečních, což si myslím, že je plocha dostatečně velká, tak, aby imitovala provoz na skutečné zahradě. Provozováno je tady opět několik souprav. Máme tady 2 velké okruhy, na které nám jezdí protisměrně 2 vlaky. Ty jsou v automatickém provozu. Máme tedy potom 2 menší okruhy, ty už si zapínají návštěvníci sami. Ve stejné velikosti, jako je zahradní železnice, najdeme další lahůdku. Autentický provoz příhraničního nádraží Weissbach někdy v 60. letech minulého století, kdy páru nahrazovali moderní stroje. Veškerý provoz si zde ovládají sami návštěvníci. A když jsme u lahůdek, nesmíme opomenout ani věrný model Jindřichohradecké místní dráhy, tedy úzkorozchodné trati ve velikosti H0E, včetně modelů železničních vozidel, které jsou řazeny do souprav dle skutečného provozu. Položeno je 33 metrů úzkých kolejí, 24 metrů kolejí běžného rozchodu a aby krajina působila věrně, najdeme zde 4150 kusů stromů. Největší plochu domů vláčků ale zaujímá Muzeum modelové železnice. Jde o kompletní sbírku modelů z produkce bývalé Německé demokratické republiky, které zapůjčili sběratelé z celé České republiky. Tato expozice je výjimečná v tom, že v podstatě žádné podobné muzeum nenajdeme nejenom u nás v České republice, ale v podstatě ani v Německu. Pokud tam nějaké takové expozice jsou, tak jsou zaměřeno třeba na konkrétní dráhy nebo konkrétní velikost, ale aby se někdo takhle komplexně zpracoval produkci z bývalé NDR, to znamená, dejme tomu, zhruba druhá polovina minulého století, tak to se zatím, aspoň pokud je nám známo, někomu zatím nepodařilo. Další povídání o domu vláčků je naprosto zbytečné. Chce to prostě vidět na vlastní oči a garantujeme vám, že si zde opravdu užijete. Ostatně, rozářené oči prvních návštěvníků a dokonce i šéfa obdobného projektu, tedy Království železnic, hovoří za vše. Co vám zde líbí nejvíce? Úplně upřímně to, že se zaměřili trošku jiným směrem. Budou mít lepší ohlasy od pravých nádražáků a pravých modelářů, protože my přece jenom tím, jak jsme zaměřený hodně směrem k těm dětem, tak tam těch vláčků je to trošku víc vlakodrom, tady to je přece jenom víc ta modelařina, takže tohle určitě je krásná věc. Já jsem to teď tady říkala kolegovi, mně se tady nejvíc líbí tohleto kolejiště a konkrétně tadyhlento místo, protože tady je altánek, kde jsem letos o prázdninách v noci spala na dovolené. No prostě všechno se mi tady líbí, jsem rád, že něco takového tady vzniklo. Co se děje na železnici? České dráhy prohrály arbitráž se Škodou Transportation, přestože to byly právě České dráhy, které požadovaly po Škodě Transportation za pozdě dodané lokomotivy řady 380 kompenzaci téměř 1 miliardu korun. Rozhodčí soud při hospodářské a agrární komoře nakonec rozhodl, že tím, kdo bude platit víc než 1 miliardu, bude dopravce. Jde o doplatek za lokomotivy plus inflační navýšení ceny. Na doporučení ministra dopravy Dana Ťoka České dráhy podali proti arbitráži žalobu. Dochází v přímém přenosu k tunelování Českých drah. A já jsem tady od toho, abych této věci nemlčel. Jeho vyjádření považujeme za šikanózní a má to až charakter výhrůžek. Od počátku jsme upřednostňovali cestu dohody. Nejdále v dohodě jsme byli v roce 2014. Tato dohoda by ve své podstatě znamenala úhradu 250 milionů, což ve srovnání s částkou, která vzešla z arbitrážního soudu, by znamenalo pro České dráhy úsporu 861 milionů. Bohužel tato dohoda byla v té době odmítnuta, především díky stanovisku Ministerstva dopravy. Stát nakoupí vlaky za 20 miliard korun. Plán je takový, že zhruba 85% přispěje Evropská unie a zbylých 15% doplatí objednatel dopravy. Tedy stát či kraj, kteří se stanou majiteli nových vlaků. Dopravce bude jen provozovatelem. Stát tak chce zlepšit úroveň cestování v regionální dopravě, aniž by zatížil dopravce.
A nové vlaky ještě jednou. České dráhy začaly vozit cestující novými rychlíkovými vlaky Interpanter na trase Brno, Břeclav, Olomouc. Interpanter vychází z regionálních souprav Regiopanter, je však uspůsoben k delším cestám. Je nízkopodlažní, klimatizovaný, má Wi-Fi a elektrické zásuvky. 3 rekonstruované železniční mosty v Plzni prošly unikátní zátěžovou zkouškou. Jejich pevnost se zkoušela pomocí parních lokomotiv Štokr a Šlechtična. Spolu váží 350 tun. Takovou hmotnost totiž moderní lokomotivy nedosáhnou ani z poloviny. Páry mají navíc hodně náprav, takže testované mosty zatěžovaly rovnoměrně. Výsledky měření dopadly na výbornou. A v závěru Expressu se podíváme na výherce minulé soutěže o kilometrické banky Českých drah. Díváte se na dobovou fotografii Vojtěžské hutě, jejíž činnost byla zahájena v roce 1855, pořízenou z věže kladenské radnice. Obyvatelé Kladna ji ale spíše znají jako Huť Koněv. Toto jméno dostala po znárodnění v roce 1946 po ruském maršálu Ivanu Stěpanoviči Koněvovi a stala se součástí železáren Poldy. I když byly vysoké pece zastaveny už v roce 1976, největší devastaci prošel atraktivní areál Koněv po roce 1989. No je to samozřejmě jako velký smutek, protože se tady zničily obrovské hodnoty. Ta Vojtěžská huť má ještě to štěstí, že tady jsou ty historické baráky nebo ty baráky, které jsou hodně jakoby bytelné, jako tohleto rudiště za náma. Takže ty nějakým způsobem jakoby přetrvaly nebo mají nějaké hodnoty. Aby se s areálem začalo dělat něco smysluplného a začalo se o budoucnosti Koněvu nahlas hovořit, kladenská radnice vypsala architektonickou soutěž a uspořádala s Kladenskou dopravní a strojní společností poprvé v historii velmi atraktivní jízdy osobním vlakem po průmyslové vlečce. Jedná se o unikátní prohlídku a unikátní vlastně v tom, že po celou dobu je komentovaná ta prohlídka, takže vlastně účastníci se dozvědí komplet, vlastně jak původně Poldovka vznikala, jaké provozy tam byly a vlastně uvidí ten stav, jaký je teď. Vítejte na palubě speciálně vypraveného vlaku po stopách industriálního Kladna. Moje jméno je teda Václav Kroliš, budu na následující asi 2 hodiny průvodcem a jakmile vjedeme do průmyslových zón Kladna, tak se pokusím komentovat, kudy přesně jedeme a co bude k vidění. I přesto, že se teda mnohé z těch vápenek nezachovalo a tento stav, jak ho vidíme, tak už je stavem přibližně 15 let, tak i přesto se vápenky staly nemovitou kulturní památkou. Iniciativou teda jednoho kladenského nadšence. Jakkoliv je areál Koněvu místy až odpuzující, statutární město Kladno se rozhodlo, že z něj udělá místo, které žije. Místo, které bude nejenom obyvateli Kladna, ale i návštěvníky města milovaným prostorem. Město Kladno proto oslovilo architektonická studia, aby zpracovala masterplány, tedy ideové návrhy, jak by se mělo území Koněvu do budoucna proměnit. Tady se už díváte na vítěznou studii, podle níž se bude tvořit regulační plán, tedy podrobná mapa areálu Koněv s důrazem na veřejný prostor. My máme představu, že to bude prostě fungovat, že to bude živoucí město, bude se tady podnikat, bude se tu vyrábět, pracovat, budou tady služby. V nějakých úplně okrajových částech by se asi dalo bydlet. Jsou tady území, které vlastně jsou tak složitý, třeba topograficky, jsou tam velký výškový zlomy, že tam to spíš vypadá, že by se tam
časem mohly vzniknout nějaký parky třeba s prvkama té industriální architektury. Jak jste sami viděli, bývalá huť je protkána kolejemi průmyslové vlečky a také ta by měla být součástí oživení Koněvu. Něco se dá využít určitě pro železniční dopravu. Jeden z těch návrhů vlastně tady protahuje vlastně ten most, co tady na to rodiště ještě dál, vlastně až do centra města, jako jakousi příměstský vlak, tramvaj. Takže i takovýmhle, ale to už je opravdu jako hodně teda velká vize. Tak držíme pěsti, aby se areál Koněvu stal místem, kde bude kladno žít a hlavně, aby zde žila i vlečka, která nabízí nepřeberné množství využití od už zmiňované příměstské dopravy až po zážitkové jízdy industriálním Kladnem. Dnes v rubrice 2+30 systémový specialista Českých drah, železniční publicista a srdcem železničář Karel Beneš, který se celý svůj produktivní věk profesionálně věnuje dráze. I pro něj máme 2 otázky a 30 sekund na závěr. Takže, co se vám v poslední době líbí na české železnici? Poměrně masivní investování, ať už do rozvoje dopravní cesty, tak i do obnovy vozidlového parku. A naopak, co se Karlovi Benešovi nelíbí na české železnici? Nelíbí se mi rozdělení dříve jednotné společnosti České dráhy, oddělením infrastruktury pod správu železniční dopravní cesty a vznikání různých soukromých společností na provozování osobní dopravy a uchozování České dráhy o některé spoje. 30 sekund na závěr. O čem to dnes bude? Měl by vzniknout jednotný jízdní řád pro všechny provozovatele osobní dopravy. Měl by vzniknout jednotný tarifní systém, tak aby cestující mohli cestovat jakýmkoliv vlakem na jednu jízdenku, kterou mají. Railway Interiors Expo je největší mezinárodní veletrh svého druhu. Výstavy a konference na veletrhu se zaměřují na nejnovější trendy, jako jsou materiály, výrobky a systémy, které jsou určeny výrobcům železničních vozidel. Je to prostě vše, co naleznete uvnitř železničních vozů. Ačkoliv to tak možná nevypadá, natáčíme na výstavišti v Praze v Letňanech, kde se na začátku listopadu sjeli z celého světa ti, kteří rozhodují o designu interiérů železničních vozidel. Na ploše 4000 m2 představilo své produkty 85 společností z 25 zemí. Plus je potřeba připočítat 60 prezentací od nejznámějších a nejrespektovanějších designérů a inženýrů z oboru. A to na téma interiéry vysokorychlostních vlaků, inovativní koncepty osvětlení, nové nástupní systémy pro postižené a tak dále. Ve střední a východní Evropě nyní probíhá velký rozvoj a masivně se investuje do modernizace vlaků a železničních vozů. Je zde totiž poměrně zastaralý vozový park, který potřebuje obměnu a modernizaci. Rovněž pozorujeme velký rozvoj a investice v oblasti lehkých materiálů pro železniční vozy. Na veletrhu Railway Interiors Expo byly zastoupeny i české společnosti. Celosvětově známý je fričovický Borkat, který prezentoval kromě jiných produktů zajímavá dvousedadla pro kanadského operátora Rocky Mountaineer. My si všechny ty sedadla vyvíjíme sami, vyrábíme je ve Fričovicích a tyto sedadla v podstatě jsou otočné, plně vyhřívané, s bederní opěrou, s odděleným posuvem podnožní opěry sedáku a opěráku. Má to i integrovaný v područce stolek. V přízemí toho vozu je normálně jídelní salon. Tohle je v podstatě na drinky. V
V pražských Letňanech jsme potkali zástupce další české společnosti, MSV Interiér, a zajímalo nás, jaké jsou trendy, co se týče interiérů železničních vozidel. Musí to být protivandalové opatření nějaké, musí to vydržet hlavně proti požáru, musí být odolné, no a samozřejmě nějaká pevnost a lehkost. Musí být lehké, protože samozřejmě vozidla, jak se rozjíždějí, tak spotřebují nějakou energii, takže lehkost. A bohužel se do vlaků dostávají i nepříjemné trendy, například z letecké dopravy. Požadavky na vyšší kapacitu, tím pádem relativně i nižší komfort pro ty cestující. My se snažíme trošku těm trendům, neříkám proti nim bojovat, ale snažíme se nabídnout i při těchto požadavcích stále stejný nebo možná i lepší komfort pro ty cestující. Když se zeptáte výrobců komponentů železničních interiérů, které zákazníkovo přání je nejhorší, nemusí vůbec přemýšlet nad odpovědí. Jsou takové přání a to je takové, když zákazník neví, co chce a nepřestane, dokud to nedostane. Jméno takového zákazníka ale od výrobců pochopitelně nevydolujete. I když je veletrh Railway Interiors Expo putovní dvouletou záležitostí, v Praze zažil takový úspěch, že se zde v roce 2017 vrátí. Pro vás, diváky magazínu Pozor vlak, ale máme špatnou zprávu. Tento veletrh je bohužel pro veřejnost nepřístupný. Je určen pouze vlastníkům a provozovatelům železnic a také konzultantům a výrobcům, tedy těm, co mají rozhodovací slovo v rámci interiérů železničních vozidel. Nasadíme zrcadlovku s rybím okem. Potřebuje nastavit 3D hlava tak, aby se vlastně celé zařízení a fotoaparát otáčel ve své ose objektivu. Základem tohoto je vlastně především přesnost. Zde se jedná opravdu o milimetry. Jsme v Banánu, tedy v elektrické lokomotivě řady 150, kde Honza Chaloupka připravuje techniku, aby potěšil početné řady nadšenců železnice. To on totiž technicky stojí za atraktivními virtuálními prezentacemi drážních vozidel v rámci projektu Českých drah BlueTrains.cz, v nich se podíváte nejenom na stanoviště strojvedoucího, ale i do těch míst drážních vozidel, které jsou běžným cestujícím zapovězeny. Projekt BlueTrains vlastně začal na podzim roku 2013, kdy jako každá správná věc začal u piva, kdy jsme se s šéfredaktorem magazínu ČD pro vás Zdeňkem Stonem vlastně shodli na tom, že obdobná věc neexistuje a bylo by zajímavé něco takového udělat. Zájem je poměrně veliký, ta návštěvnost dosahuje několik desítek tisíc unikátních návštěvníků měsíčně, ale je nutné tam pravidelně doplňovat nová vozidla. Ta periodicita se pohybuje zhruba každé 2 týdny, tam dáváme nové vozidlo. V tuto chvíli najdete na BlueTrains.cz 18 vozidel, včetně prvních prezentací vagónů pro osobní dopravu. A o které virtuální prohlídky je největší zájem? Tak samozřejmě, to můžeme říct na rovinu, že to jsou vždycky vozidla, to jsou retroidní vozidla, z retronátěry, vlastně starší vozidla. Ty jsou nejoblíbenější, k ním patří například Kyklop, Bobina, 150, naprosto úžasná vozidla. Nahlédněme ale pod pokličku výroby virtuálních prohlídek. Fotoaparát na 3D hlavě je už nastaven a můžeme začít. Pořizuje se standardně minimálně 8 snímků, s tím, že 6 snímků je dokola do 360 stupňů a 1 snímek stropu, 1 snímek podlahy. Jakkoliv se výroba virtuálních prohlídek může zdát jednoduchou záležitostí, u drážních vozidel je řada nástrah. Problémem jsou houpající podlahy, což může celou prohlídku znehodnotit, anebo velmi slunečné počasí, které vytváří velké přeexponované a tedy nevzhledné plochy, a to není vše. Tak specifikum focení v lokomotivách je především v tom, že to jsou mimořádně úzké prostory a k tomu je potřeba přizpůsobit výběr místa. Přes všechny tyto nástrahy vybírají autoři prohlídek, jak sami říkají, sexy místa. A když tak nad tím přemýšlíme, co vytvořit virtuální prohlídky parních klenotů? Ano, chtěli bychom jít i do historických vozidel. Podobný projekt má naše depo historických vozidel v Lužné, má to na svých webových stránkách, my bychom chtěli ale nafotit naprosto všechny mašiny. A první parní kousek už na BlueTrains.cz najdete. Jde o všudybilku, tedy páru řady 354.1. Krásný pohled, co? Ale zpět k výrobě prohlídek. Honza Chaloupka se přemístil k počítači, kde 8 fotografií z každého místa musí dokonale pospojovat. Prvotní spojení udělá počítačový program, který bohužel není dokonalý, a tak nastupuje lidský cit a alchymie se spojovacími body. Které se
doupraví, popřípadě posunout tak, aby ta návaznost těch fotografií opravdu byla co nejpřesnější. Výsledkem je tato 2D fotografie, která se ještě musí v dalším programu rozpohybovat. Suma sumárum, výroba každé prohlídky zabere téměř 5 hodin čistého času. A do budoucna tento čas ještě naroste. Chystá se novinka. Popis stanoviště, kdy si člověk najede myší na jednotlivou oblast, popřípadě čudlík, popřípadě spouštěč a podobně a vyjede mu tam informace vlastně, co to je. Nezbývá, než se těšit na další a další virtuální prohlídky, které jsou pro nás, praštěné kolejnici, úžasným zážitkem. Velmi oblíbené video posledních týdnů na sociálních sítích. To tak v autě čekáte, až projede vlak, když tu z nenadání drezína s lidským pohonem. Nacházíme se v závěru pořadu a máme ze soutěžní otázku a Jura nám ji prozradí. Když jsme začínali Domě vláčku, tak tady budeme i končit a ptáme se na to, na kolika metrech čtverečních se nachází Dům vláčku. Pokud znáte odpověď, pište na pozorvlak@azd.cz a to do 15. prosince. A o co soutěžíme, Juro? No samozřejmě bude exkluzivní cena. Máme 3 rodinné vstupenky tady do Domu vláčku, takže bude se vám to líbit. Máte se na co těšit, mějte se hezky a železnici zdar! To, počkej. Počkej, já jsem mával, jakože končíme, víš, ahoj a jo. Takže jedeme, no. Pomocník. Toxoplasmóza. Že jo? Pomáhá. Já dám radši pryč, co? Přeci jen. Ti tady můžu ukázat?